Takže čau a vítejte u dalšího dílu pořadu, kde mluví o filozofii člověk, který se nevyzná ve filozofii. A dneska se podíváme na dílo německého filozofa Martina Heideggera, který žil v letech 1889 až 1976. A předem se omlouvám, že tohle video bude asi hodně dlouhé a často se budu omlouvat a zakoktávat a přemýšlet a dívat se do poznámek, které mám tentokrát dost bohaté. Protože teď vážně, když říkám, že nerozumím filozofii, opakuju, nejsem vyštudovaný filozof a tohle téma je nad moje síly. A pokud se teďka ptáte, už vás vidím, jak to píšete do komentářů, proč teda děláš tohle video, když tomu nerozumíš. Berte to takhle. Tenhle kanál, všechna ta videa o literatuře dělám pro vás, já to nepotřebuju. A tohle si dělám pro sebe. Protože zkrátka, když mě samotného tohle zajímá, snažím se to pochopit a když si sám musím to nějak připravit a pak to odříkat, tak pro mě to je nejlepší způsob, jak se do těchto věcí dostat nějak hlouběji, jak je pochopit sám. Jo, takže nespoléhejte na to, co vám budu říkat. Samozřejmě na YouTube máte spoustu možností, kde se o Heideggerovi dozvědět od nějakých skutečně jakoby, lidí, kteří se v tom vyznají. Na českém YouTube se můžete podívat na videa kolegy Doláka z Ostravské univerzity, ten má nějaká videa o Heideggerovi. No a na anglickém YouTube tam toho je nekonečno. Jsou spousta podcastů, rozhovorů univerzitních profesorů. Já osobně mám třeba strašně rád kanál Steve'a Westa Philosophize This. To rozhodně doporučuji a hodíme do odkazů, protože jsem z něj taky hodně čerpal pro tohle video. Takže to je jenom takový disclaimer na začátek. Druhá věc, kterou chci ujasnit, je... Často se divíte, když říkám, že mě nezajímá osobnost autora a že za něj mám mluvit jenom jeho dílo. A... V případě Heideggera tenhle názor chápu, že je dost těžké si obhájit, protože Martin Heidegger byl prostě nacista. Jo? Ne, že by to byl vyloženě válečný zločinec, ale byl to nacista, věřil, že prostě germánská rasa je nadřazená ostatním rasám a dělal některé docela sviňárny. Jo? Šikanoval své židovské kolegy a... Jo? A co je taky důležité, on se s tím vlastně nikdy nějak nevyrovnal, nějak se k tomu nepostavil, ta obvinění odmítal. I když teďka z jeho deníku vlastně víme, jak to skutečně bylo s ním. A myslím, že i během tohohle videa několikrát si řeknete, sakra, kde vzal nacista právo říkat ty věci, které ve svém díle říkal. No, takže opět chápu, pokud s tím má někdo problém. Já osobně prostě, kdyby Sixtínskou kapli vymaloval Adolf Hitler, tak prostě to bude pořád Sixtínská kaple, no. Já si nemůžu pomoct. A bytí a čas... A další díla prostě napsal Martin Heidegger, nehledě na to, jaký to byl člověk ve svém soukromém životě. No, takže to taky jenom tak na úvod. A ještě poslední věc, kterou chci ujasnit, je, že samozřejmě Heideggerovo dílo je strašně komplikované. Je to možná nejkomplikovanější filozof určitě 20. století, možná všech dob. Vlastně je skoro nemožné ho číst v jiném jazyce než v němčině. Protože on tu němčinu neuvěřitelně ohýbá a vytváří nová slova, případně používá slova jako jiné slovní druhy, než jak bychom ji měli používat. Jo, že stromy stromují a květiny květinují, a bytí bytuje. Jo, takže tohle zkrátka není snadné. Já se pokusím používat co nejméně jeho terminologie, jo, abych nemusel dělat to, k čemu sklouzne skoro každý, kdo vykládá o Heideggerovi, totiž, že každé slovo nejdřív řekne německy, pak ho rozebere a přiloží ho do toho jazyka, ve kterém sám vykládá. Já se pokusím tomuhle vyhýbat, takže to bude znít možná neodborně, ale snad to bude o to pochopitelnější. I když v několika případech se prostě těm německým originálům nevyhnu, protože čeština pro ně nemá ekvivalenty. Takže tohle na úvod, myslím, že už jsem vyplácel hodně času. Zvlášť, když teďka to video je omezené, že může být maximálně 30 nebo 35 minut dlouhé z technických důvodů. Ale co se dá dělat? Takže Martin Heidegger. Jeho asi nejvýznamnější dílo, hnedka prvotina jeho, se jmenuje Bytí a čas. A už ten název napovídá, že jeho hlavním předmětem zájmu byla takzvaná ontologie. Že to je filozofie, která se zabývá existencí. A teďka opět budu to muset vzít obšírněji. Dneska se stane několikrát, že zkrátka budu odbíhat od tématu a dovysvětlovávat opět. Prostě Heidegger není autor, který by se dal reálně vyložit ve 30 minutách. Jo, ale když se podíváte na současnou společnost, tak jaký je naprosto většinový
přístup lidí k filozofii a k filozofům. Že to je 99% lidí se na to dívá pohledem Václava Klause. Totiž, že prostě filozofové jsou příživníci a vyžírky, kteří přemýšlí o blbostech. No. Zkrátka, pokud dneska člověk není inženýr, nebo lékař, nebo právník, tak v podstatě to, co dělá, nemá smysl. No, takhle se na to dívá většina společnosti. Pak samozřejmě vzdělanější lidé, a vzdělanější mi nemyslím nutně jako tím, že chodili dále do školy nebo že mají vysokou, ale prostě lidi, kteří jsou otevření, tomu se učit nové věci a přesvědčovat se o tom, že jejich názory třeba nejsou úplně správné. Tak tihle lidi se aspoň uvědomují to, že samozřejmě filozofie má v současném světě smysl. Že zkrátka filozofie by měla řešit takové ty otázky, jako já nevím, jak zamezit tomu, aby byli chudí lidé ve světě a přemýšlejí o tom, jaká je ideální forma uspořádání společnosti, jaký způsob vlády je pro nás nejlepší. Nebo přemýšlejí o tom, jestli si máme nebo nemáme zahrávat s umělou inteligencí. Přemýšlejí o tom, jestli zločince máme trestat nebo napravovat. Jo, samozřejmě část lidí uznává, že tenhle druh filozofie má smysl. No a pak jsou ještě filozofové, jako byl Martin Heidegger, a u nich už se nenajde dneska skoro nikdo, řekl bych, kdo by vlastně četl se zájmem a kdo by si řekl, že číst Heideggera má nějaký smysl pro jeho praktický život. A ono, já chápu, odkud tenhle názor pochází, že? Protože, jak jsem říkal, jsou obory filozofie, které mají skutečně nějaký utilitární smysl pro náš život. Můžou nám nějak pomoct. Ale když se tak nad tím zamyslíte, nad člověkem, který sedí v křesle a přemýšlí o tom, co definuje bytí člověka, no, jako chápu, že to není snadné, ale třeba na konci tohle videa zjistíte, že to má smysl i prakticky. A takže teda říkal jsem, že Heideggera zajímá především bytí. Nikoliv nezbytně člověka, ale samotné bytí. A opět já vím, že tohle zní strašně vágně. Ale úvahy o bytí, o existenci, jsou tady úplně od počátku. A zároveň Heidegger říká, že vlastně celá klasická, antická, středověká i novověká filozofie se s touhle otázkou nikdy nedokázala vyrovnat. Že když se vrátíme zpátky do Aten v 5. století před Kristem, tak tam se vypráví, že ta historka, nevím, jestli se skutečně stala nebo nestala, že Platón se svými přáteli seděli a důmali nad tím, co je to člověk. A pak teda Platón přišel s tou geniální definicí, že člověk je dvounohé zvíře, které nemá peří. A tak ostatní filozofové, že tleskali a plácali ho po zádech, že definoval člověka, ale pak přišel cynik Diogenes, nepřítel Platónův, a v ruce držel oškubané kuře a řekl, ha, pohleďte, člověk. A dějiny šly dál a dostali jsme se potom samozřejmě k Descartovi, o kterém jsem mluvil už v díle o Husserlovi, a právě u Descarta došlo k tomu, že opět, jak všichni už víte a věděli jste to i předtím, zkrátka Descartes přišel, si udělal ten svůj pokus s démonem a dospěl k tomu, že myslí a proto je. A tohle byla nějaká definice, na které se od té doby už všichni filozofové shodli a nějak zásadně se k tomu, k té ontologické problematice nevraceli. Vždycky si vystačili s nějakou definicí, že člověk je myslící zvíře, nějaký agent, který operuje v rámci vnějšího světa, světa, který vždy existoval a vždy bude existovat nezávisle na nás. No. Tohle ostatně v podstatě tvrdil i Husserl. No ale pak přišel Heidegger a řekl, a co když to všichni máte špatně? Co když to takhle úplně nefungovalo? A tohle je právě téma, kterým se zabývá v díle Bytí a čas. No, protože, jak už jsem říkal, možná ne, tak on říká, tuhle situaci pojmenovává jako zapomenutí na bytí. Že filozofie zapomněla na to, aby se zaobírala bytím člověka. Nebo bytím obecně. No a nezapomínejme na to, že Heidegger byl žák nejslavnějšího Hanáka Edmunda Husserla. Takže on aspoň ve svých počátcích, ta Heideggerova filozofie byla částečně fenomenologická, částečně existenciální. Já vím, tohle opět je sporné. Já asi několikrát ještě řeknu, že Heidegger byl existencialista, i když filozofové by mě za to nejradši umlátili Platonovou ústavou. Ale v literární vědě většinou zkrátka pracujeme s tím, že Heidegger byl existencialista. Vím, je to zjednodušené, je to nepřesné, ale opět dneska zjistíme, že zkrátka Heideggera zajímala především existence člověka.
A ano, on se odmítal nazývat existencialistou a o Sartrově díle bytí a něco tatuším řekl, že to je bahno a tak dál. Ale na druhou stranu prostě Albert Camus se taky odmítal nazývat existencialistou a ve výsledku jsou to jenom škatulky. Tak, no ale teda, teď jsem už zase odběhl, jak jsem vás varoval, ale pravda prostě je, že ve svých počátcích Heidegger byl fenomenolog. A opět už víte i z minulého videa u Sedlovy, že fenomenologie se nesnaží dojít k nějakým vědeckým definicím, ale spíš se soustředí zkrátka na fenomény, tedy na jevy, tedy na to, jak se nám věci jeví a jak je prožíváme. A Heidegger teda řekl, že možná není úplně dobrý nápad dívat se na vztah mezi člověkem a světem tak, jak to dělal Descartes a všichni po něm. Totiž, že my jsme nějaký objekt, který pracuje v rámci, nebo agent, který existuje a funguje v rámci toho vnějšího světa, že ten vztah je vlastně jakoby mezi subjektem a objektem, nebo agentem a pacientem, jakkoliv to chcete nazývat. Jo? Ale Heidegger přišel s takovou provokativní myšlenkou, že co když to je trošku jinak? Co když prostě, co když to není jako subjekt a objekt, ale co když my jsme jedno? Co když jako bytí nemůže existovat bez světa a svět nemůže existovat bez bytí? Jo? A tohle se pokusím vysvětlit, protože že samozřejmě součástí světa nejsme jenom my jako lidi, lidské bytosti, ale i zvířata, stromy a kameny. A my všichni ten svět tak nějak společně tvoříme. Jenže pokud my chceme zkoumat bytí, říká Heidegger, tak jediný způsob pro nás, jak zkoumat bytí, je vzít člověka. Logicky, protože ostatní jednotliviny, které tvoří bytí, si vlastně bytí neuvědomují. To uvědomění se vlastního bytí je vlastní jenom člověku. No. I když možná někdo by nesouhlasil ohledně zvířat, ale tohle není něco, k čemu bych se mohl vyjadřovat. Na to nemám dost znalostí. Jo? A logicky my prostě nemůžeme bytí, ten koncept vzít a plácnout ho na laboratorní sklíčko a zkoumat ho pod mikroskopem. Jediný způsob, jak my můžeme nazírat na bytí, je skrze vlastní zkušenost. Jo? Proto opět je tak vhodná ta fenomenologická metoda. A Heidegger vlastně teda říká, že otázka by asi neměla být vlastně, co je to lidské bytí, ale spíš opět fenomenologicky, jaké to je být lidskou bytostí. A tohle může znít triviálně nebo naivně, ale problém je, že vy si nemůžete otázku, jaké to je být lidskou bytostí, plést s otázkou, jaké to je být mnou. Protože když se na to podíváme z vlastní perspektivy, tak ta je vždycky nezbytně nějak pokroucená naší nějakou kulturní situací, ve které se nacházíme, jo? Dobou, ve které žijeme a všemi těmi dlevými věcmi. Ale pokud my obecně chceme přijít na to, co je lidské bytí, tak musíme najít něco, co je univerzální. Něco, co je stejné pro mě, pro vás, i pro našeho prapradědu, který prostě před 30 000 lety lovil šavlozubé tygry. A přesto my musíme najít něco, co je nás společné, co nás dělá bytostmi. A tady opět Heidegger říká, že vlastně náš první prožitek při kontaktu se světem není to, že my myslíme, nebo že jsme myslící bytosti, jak by to definovali všichni před ním. Jo. Heidegger říká, že náš první prožitek je zkrátka nějaké to vágní to, že jsme, že existujeme. Že jsme tam, že jsme v tom světě. Nebo že jsme tady. Jo. A tenhle stav, to naše bytí člověka, nazývá Heidegger německým slovem Dasein. A ono se to do češtiny překládá někde jako pobyt. Jo. Patočka to tak přeložila, ono se to vžilo. A ono je to do určité míry přesné, ale tady budu muset udělat to, co jsem řekl na začátku, že nechci dělat. Totiž vyložit to, že ten německý novotvar, který se Heidegger vyložil, Dasein, je zajímavý v tom, že to německé zájmeno, jo, Sein, to víte, asi znamená být nebo bytí, to je jednoduché. Ale ten, no prefixoid, ta předpona, nebo cokoliv to je da v tomhle slově, ta v němčině znamená tam a může znamenat i tady. Jo, vy můžete někomu zavolat, bis du schon da, ja, ich bin schon da. Že už jsi tam, ano, už jsem tady. A vždycky to bude da. Takže Dasein zkrátka znamená být tam, být ve světě a být jeho součástí. Jo. Takže on vlastně říká, že my, jako lidi, že my jsme Dasein, že to je to, co nás charakterizuje. A myslím, že tohle je už přesně ten moment, kdy si začínáte říkat, to jsou nesmysly. Ale zkusme pokračovat. Jo. A takže jako
Dobře, takže my jsme tam, jsme součástí světa a dost možná svět je součástí nás, bez nás by svět neexistoval. A tak si teda pojďme pokusit zjistit, co jsou ty základní univerzální charakteristiky všech Dasein. To Dasein se používá jako substantum, jako podstatné jméno. A on tomuhle říká Heidegger existenciály, to je jedno, já tomu budu říkat charakteristiky, když to je nepřesné. A teďka, co všechno to je? To jsem si pro jistotu vypsal. No, takže co je to, co je společné pro všechny Dasein, pro všechny lidi, ale zároveň, co není už společné ostatním bytostem, stromům, květinám. Jo, první tato charakteristika je to nějaké uvědomění si bytí. Jo, totiž, že člověk je jediná bytost, která se skutečně uvědomuje, i když ji nerozumí, vlastní existenci. Jo. A druhá důležitá věc, a opět tady je úplně jasná spojitost Heideggera s existencialismem. A teďka nemluvím jenom o tom, že Sartre pojmenoval své dílo úplně očividnou aluzí na bytí a čas, že Sartre má bytí a nicota. Ale ten druhý existenciál, ten druhý koncept je opět něco, co pak hodně rozpracovávali existencialisti. A to je ten koncept vrženosti. To, že my jako lidi jsme vrženi do světa. Tohle často lidi nevědí, že termín od Heideggera, ale všichni opět tak nějak tušíme, o co se jedná, že? Že my jsme se prostě před narozením, nás nikdo neptal, kdy se narodíme, kam se narodíme, komu se narodíme, jak budeme vypadat. Nás se dokonce ani nikdo neptal, jestli se chceme narodit, jestli se chceme, aby se z nás stali Dasein, jestli chceme vystoupit z nicoty a stát se aspoň na nějaký ten omezený čas součástí bytí. Jo, samozřejmě všichni asi si dovedete představit, jak tohle funguje. Mě se nikdo neptal, v jakém roce se chci narodit, jestli se chci narodit do středostavovské rodiny na předměstí Litomyšle, jestli chci mít bílou barvu pleti a jestli chci měřit 1,80 m a mít tak šilný metabolismus, že nemám nikdy šanci přibrat. Jo, nic z tohohle my jsme si vybrat nemohli. A tohle už je opět něco, co kde poprvé asi najdete pro tohle uplatnění i v nějaké reálné politice nebo ve věcech, které mají vliv na náš život. Protože tady je věčně trvající debata mezi levicí a pravicí nebo liberalismem a konzervatismem, jakkoliv chcete tyhle škatulky nazývat. Ale zkrátka všichni víme, že jako svět není spravedlivý a na tom není nic divného ani nečekaného. Jo, ale zkrátka tady už jde o to, jestli že prostě konzervativci nebo pravičáci ti vám řeknou, že no tak jsme vrženi do světa, že nějak jsme dostali nějaké karty do ruky náhodně, když se rozdávali a teďka jediné, co můžete dělat, je s nima hrát. Ale pak třeba zase liberálové nebo progresivci nebo levičáci, to je úplně jedno, tak ti vám zase řeknou, že zkrátka, no jo, ale pokud zkrátka někdo dostane ty karty, tak mizerné, že prostě s nima se hrát nedá, když má samé sedmičky v Mariáši, nebo já nevím, jak to funguje, a karty nehraju, tak zkrátka bychom třeba měli pomoct podstrčit mu tam nějaké eso a krále. Jo? Ale já nevím, a já sám, čím jsem starší, tím víc začínám věřit tomu, že ten determinismus má strašně velký vliv, že ve skutečnosti jako naše svobodná vůle má daleko menší možnosti, než bychom se rádi namlouvali. A že zkrátka, ne, že bych byl fatalista, ne, že bych věřil, že naše životy jsou nalinkované, ale prostě si myslím, že ten náš dojem volby, nebo ta nějaká iluze toho, že máme volbu a že si o vlastních životech rozhodujeme sami, jako je hodně omezená. No, že prostě je minimálně strašně těžké se vzepřít právě té situaci vrženosti do světa. Ale tohle už je věc názoru, no. A teďka nemluvím za Heideggera, tak jsem mluvil za sebe v téhle pasáži. No a další věc, která je vlastní, univerzální všem bytostem, všem Dasein, podle Heideggera, je to, že my se staráme. To je úplně základní náš životní pocit, o něco se starat. A teďka tady opět je trošku problém s jazykem Heideggerovým, že slovo starat se, že, kümmern, má strašně moc významů a konotací. Bude starat se, vy si můžete starat o svoji nemocnou babičku, nebo si můžete starat o své nově narozené dítě. Ale vy se zároveň svým způsobem staráte úplně o všechno, co se vás nějak týká. Pokud jsou lidi nebo věci, které nesnášíte, nebo kterým závidíte, tak se o ně staráte, zajímáte se o ně. Jo? A tohle je zkrátka úplně základní pocit,
který žene naše životy. No a tady další problém je to, co Heidegger nazývá das Mann, česky asi ono se. Jo, protože man v němčině je totéž jako reflexivní se v češtině. Jo? Ono se říká, ja? Man sagt. Ono se to takhle dělá. Takhle se to dělalo vždycky, takhle se to má dělat. Jo? A tohle je opět něco, čím my všichni jsme strašně ovlivňovaní. Totiž, že my jsme v tom světě sami za sebe, ale přesto neustále bereme ohled na všechna ta ostatní Dasein, na všechny ty ostatní bytosti kolem nás. No a jo, tady se vždycky říká, to jsem si opět půjčil od Stevena Westa z kanálu Philosophize This, je prostě vystuduj univerzitu, ožeň se, pořiď si dvě děti, postav dům, spoř si na důchod, plať daně, přecházej po přechodu, křižovatku projíždí na zelenou a opakuj po mně, jsi svobodný. Jo? Ale takhle to není samozřejmě. Jo? To je, prostě my neustále děláme to, co od nás opět nějaké to naše kulturní okolí vyžaduje a je hrozně těžké se tomu vzepřít. A tady ještě udělám jako takovou malou vsuvku, protože Heidegger neměl rád technologie. Zase nebudu zacházet úplně do detailů, ale zkusím to vyložit jenom nejjednoduše, jak to jde. Nebo takhle, Heideggerovi vadily moderní technologie, především mass media. Jo? A proč? Protože jaký je jako náš názor v dnešní době na technologie? Jo, buď je milujeme a věříme v takové to samospasitelství technologií, že? Že prostě Elon Musk nebo někdo to všechno vyřeší za nás. A tohle opět je podle mě dost jako nebezpečné v mnoha ohledech. Jo, že prostě především vidíme to v Brazílii. Bolsonaro se jmenuje, že brazilský diktátor a Amazon a kácení deštných pralesů. A všichni tady jako ty libertariáni nebo anarchokapitalisti a tak, tak oni vám vždycky řeknou, no ono, proč bychom to teďka měli řešit my, ono se to nějak vyřeší v budoucnosti. A opět ono se. Jo, nechme to prostě na Elona Muska. No, ale jako možná ne. A tady Heidegger říká, že zkrátka v dnešní době jsme trošku ztratili, když se díváme na všechny technologie, které nás obklopují, tak my už se na ně díváme jenom na nějaké nástroje, které my používáme pro vlastní prospěch. A logicky, tak to bylo vždycky. Ale my už se díváme jenom na to, jaký my z nich můžeme mít prospěch, jak je můžeme použít, jak je můžeme konzumovat, ale už jsme úplně ztratili přehled o tom, odkud se vzali, co je jako příčina vzniku těch nástrojů. A nemyslím jenom to, kdo je třeba vyrobil, už protože opět dneska se vyrábějí spíš, že na nějakých těch linkách továrních, často bez zásahu člověka, ale především protože my si nedokážeme uvědomit, kde se vzalo. Když si vezmeme starý dobrý stůl, klasický dřevěný stůl, tak všichni víme, odkud se vzal. Někdo vzal strom a přetvořil ho do tvaru toho stolu, který my teďka můžeme používat proto, abychom na něj pokládali věci. Nebo k čemukoliv jinému chcete strom používat. No ale problém je, že s těmi moderními technologiemi už trošku prostě se ztratil ten kontakt, který my s technologiemi máme. Dobře, technologie samozřejmě je i kolo, nebo židle, pohár, ze kterého pijeme. Hrneček. Ale zatímco u tady těch klasických starých technologií, tam Heidegger říká, že zkrátka vy jste si museli jít do lesa, tam si pokázat ten strom a vyrobit si z něj židli. A vy jste tu židli prostě brali jenom jako nějaký dar té přírody, který jste si přetvořili pro vlastní účely. Nebo jste prostě šli, ulovili jste šavlozubého tygra a udělali jste si z něj rohošku. Ale přece jenom furt tam byl ten kontakt mezi člověkem a přírodou, ale teď u těch moderních technologií, my už jsme tenhle kontakt úplně ztratili. My prostě, když se podívám tady na televizi, tak já prostě netuším, kde se vzala, z čeho byla vyrobená. Jo? A dřív to prostě bylo tak, že my jsme si něco brali od přírody a příroda nám to pak vrátila, že jo. Prostě uhodil hrom a spálil nám barák i ze stromem, i s židlí a ze stolem. Ale dneska už ta příroda začíná prohrávat a Heidegger říká, že my se k ničím dál víc chováme jako tak, odosobněně. Že je to prostě jenom sklad prostředků, který my máme a které si bereme a používáme pro vlastní účel. No a prostě on tady říká, jednak je problém v tom, že, jak to říct,
větší část existence lidského druhu nebyl nikdo, kdo by se podíval na strom a dokázal si představit, že z něj udělá stůl. A teď se vemte, co všechno. My si ještě nedokážeme představit, že uděláme z těch ostatních součástí našeho světa. A tady Heidegger říká, a především, co když v rámci toho honu za konzumem a lepším a dalším životem, co když nakonec my samotného toho člověka jenom hodíme do toho skladu, ze kterého my si bereme věci a přetváříme je v technologie. A tohle opět může být asi moment, kdy si řeknete, počkat, tohle říkal nacista? A budete mít pravdu. Ale zároveň i on měl, myslím, v tomhle ohledu pravdu. Jo. Takže odsud vychází ta Heideggerova nedůvěra k technologiím. A to byla částečně jenom odbočka, ale ne úplně. Protože on říká, hlavně nesnášel televize a rádio. A to ještě nevěděl, že přijde internet a podcasty. Jo, ale on říkal, on o nich de facto mluvil jak tak, že nás zotročují. A že akorát podporují to, že my žijeme v tom módu Das Mann. Jo, že tak se to dělá, tak se to má dělat a že masová média, rozhlas a televize je tato ještě zhoršují. A že my čím dál víc se vlastně vzdalujeme kontaktu s vlastním bytím. Jo. No a on říká, že vlastně současný svět, současní lidi jsou svého druhu v nějaké krizi, která právě spočívá v tom, že se vzdalujeme kontaktu s vlastní existencí. A teďka už jenom dvě věci, které chci v rychlosti probrat, protože mě dochází čas a místo na kartě na telefonu, takže to budu muset prosvištět, protože další díl by byl zase hrozně krátký. No, takže zároveň ale říká Heidegger, že máme možnost volby. I tohle je univerzální pro lidi, ale ne pro ostatní tvory nebo jednotlivě neobývající náš svět. No a potom už my máme dvě možnosti, nebo ne dvě, nekonečnou možností. Dva póly toho, jak můžeme žít svůj život. Buď autenticky, nebo neautenticky. Jo? A neautentický člověk, neautentické bytí, spočívá v tom, že úplně obejmeme všemi deseti a celým svým tělem ten koncept Das Mann. Ono se to dělá. A že prostě celý život žijeme tak, jak se od nás čeká, že budeme žít. Jo? Nietzsche by řekl, že jsme velbloudi. A taky Nietzsche říkal, že 99% lidí se narodí jako velbloudi a umřou jako velbloudi. No ale pak taky ještě můžeme žít autenticky a uvědomovat si nějak to vlastní bytí a využívat naplno to, že máme nějakou možnost volby, i když třeba omezenou. A očividně tohle není dichotomie, to není buď a nebo, to je spektrum. My všichni žijeme někde na té linii mezi tím absolutním pólem neautenticity a absolutním pólem autenticity. A Heidegger ani nemoralizuje, to není jako etická přednáška, on neříká, že máme být autentičtí. Nebo absolutně autentičtí, protože proč? Existují lidi, kteří se snaží být absolutně autentičtí, ale máme pro ně slovo hipster. A co platí pro hipstery? Protože oni jsou všichni stejní, že jo? Úplně ve všech ohledech. Takže tímhle způsobem autenticity nedosáhneme. A zároveň, i kdyby se vám nakrásno povedlo být über hipster, být absolutní hipster a skutečně být autentičtí, tak se dostanete do situace, kde zjistíte, že jste na celém světě sami. Že není nikdo, s kým byste si mohli povídat. A tak opět, tohle je součást toho, co dělá bytí bytím, člověka člověkem, totiž to, že my si hledáme nějaké to místo na té ose. Na tom Dasein, ne na tom Dasein, na té od ose autenticity. A vy konkrétně, člověče za obrazovkou. Už to, že se díváte na tohle video, znamená, že prostě, že jste v situaci člověka, který buď je asi dost samotářský, anebo musí předstírat a dělat to, co se má dělat. Protože pokud vás zajímá Heidegger a dostali jste se až do 30. minuty tohohle videa, nebo kolikátá je minuta, tak to prostě znamená, že ve svém okolí pravděpodobně nemáte moc lidí, se kterými byste si o těchto věcech mohli povídat. Ať už je to váš soused na chodbě, nebo kolega v práci, nebo spolužák ve škole. Prostě nezajímá Heidegger a ontologie a bytí. A vy si buď můžete vybrat to, jestli budete podivín, který má 3 nebo 4 kamarády s podobnou úchylkou, ale zbytek světa je mu cizí a tak jste v podstatě osamocení, a nebo, což asi bude lepší volba, zkrátka přistoupit na to, že budete trávit čas s lidmi, které máte rádi a předstírat a být trošku neautentičtí a dělat, jakože vás skutečně zajímá nové album Justina Biebera a zápas Sigmy Olomouc s Baníkem Ostrava. Jo. Takže tohle prostě je další z těch údělů člověka. No ale už se skutečně musíme dostat nakonec. Protože není čas, k čemu tohle všechno směřuje. V čem vidí
Heidegger nějaké řešení, nějaké východisko z té situace, z té krize, kdy my jsme se vzdálili vlastnímu bytí? Pro Heideggera to je uvědomění si zkrátka toho, že bytí je omezené časem. Proto se jeho dílo očividně jmenuje Bytí a čas. Jo? A on zkrátka říká, že my si musíme uvědomit smrtelnost a opět přijmout ji a nějak se s ní nesnad radovat, ale uvědomit si, že prostě smrtelnost je vlastní člověku. A opět vemte si, jaká je situace v současném světě. My předstíráme, že smrt neexistuje. Všichni žijeme tak, jako kdyby smrt neexistovala. Jako kdyby prostě naše bytí nebylo konečné. A tohle zašlo tak daleko, že my vlastně předstíráme i mezi sebou, že smrt není. My smrt odsouváme do těch nemocnic a do těch léčeben dlouhodobě nemocných. Když o ní mluvíme, tak o ní mluvíme potichu. Jo, a prostě je spoustu věcí, které nemůžete říct na veřejnosti. Já jsem chtěl vzít jako případ Karla Gotta, ale to by bylo moc ještě drsné v tuhle chvíli. Takže vezmu aspoň, podívejme se do Ameriky na současnou politickou scénu. Příští volby proti sobě půjde Donald Trump a buď Bernie Sanders nebo Joe Biden. Protože Warrenová podle mě odstoupí, aby si nekradli hlasy se Sandersem, to je jedno. A v tuhle chvíli Joe Biden a Bernie Sanders, úplně zásadní otázka, na kterou by se jich měli politologové nebo moderátoři nebo politici ptát. A teďka já to říkám nerad, protože nežiju dost autenticky. Berte to, že bych tohle normálně neřekl, ale v rámci vzdělávacích nějakých účelů to teďka řeknu. Otázka, kterou by především měli položit Bernie Sandersovi nebo Joe Bidenovi, je to: vážně si myslíte, že pokud se stanete prezidentem, že nezemřete do 2 let? Protože Sanders je vedchý stařec a Biden ten úplně se rozpadá před očima a krvácí z očí, teď mu vypadl zub při debatě. Jo. A tohle je naprosto legitimní otázka. A pak, až teda bude ta debata a Trump půjde buď proti Sandersovi nebo Bidenovi, tak dokonce ani Trump, což je prostě neotesaný, trošku i hloupý člověk, jo, který nemá žádné slušné chování, tak ani on jako neřekne do očí Sandersovi nebo Bidenovi to, proč vůbec kandiduješ, když stejně za 2 roky umřeš. Protože až jako takovéhle tabu se ze smrti stalo. Jo. Ale zároveň Heidegger říká, prostě smrtelnost je úplně nejzákladnější vlastnost člověka. V okamžiku smrti my poprvé žijeme skutečně autenticky. Jsme tady sami pro sebe. Jo. A prostě nikdo nám s tím nepomůže a nikdo to neudělá za nás. Jo, a teďka samozřejmě někdo by opět mohl namítnout, že i seriózní vědci prostě říkají, že do 40 let vynaleznou nesmrtelnost. Ha, i kdyby. Zaprvé tomu nevěřím, to bylo vždycky. Ha, máme televizi, tak to už jsme 20 let od nesmrtelnosti. A koukejte, člověk je na měsíci, 20 let od nesmrtelnosti. Takže tomuhle nevěřím. Ale i kdyby, tak podle mě jediný výsledek toho, kdyby se skutečně lékařská věda dostala tak daleko, že dokáže nahrazovat tkáně a nebude možné umřít přirozenou smrtí, tak co se stane? Začneme hromadně páchat sebevraždy. Jo. Protože opět, tohle říká tuším Richard Dawkins, jako ten lidský strach ze smrti není strach z nebytí. Prostě celou dobu před naším narozením jsme nebyli a nebylo to tak hrozný. Když v noci spíme, tak nejsme a je to v pohodě. Ale ten strach je z té nekonečnosti, z toho, že už se prostě, že víme, že už se nikdy nevrátíme. A přece jenom tohle říká, Richard Dawkins to říkal, myslím, že prostě jako jediná horší představa než nekonečné nebytí je nekonečné bytí. Jo. To by prostě po všech směrech bylo mnohem horší než nekonečné nebytí. Jo, a proto teda říká Heidegger, že možná způsob, jak se vrátit k naší sounáležitosti s bytím a se světem, jak se zbavit té odtrženosti od ní, je právě co nejčastěji přemýšlet o smrti. A ne tak, jak to děláte většinou, že prostě občas na vás padne ta děsivá představa, že jednoho dne zmizíte a už se nikdy nevrátíte, ale to je tak, že potom minutu na to si uvědomíte, že jste zapomněli koupit plnotučné mléko a je to daleko závažnější problém. No. Samozřejmě mohl bych mluvit ještě o spoustě věcí, o kterých mluví Heidegger. O tom, jak vlastně naše dnešní řeč už vůbec není skutečná řeč, ale je to jenom plkání, že kdy 99% rozhovoru probíhá tak, že no, čau, včera jsem byl na nákupu a prosím tě, oni mě tam nevzali slevu na ty banány, co byla. Ale pak jsem si šel koupit tričko a to bylo fajn. Jo, to ti sluší to tričko, moc pěkně to vypadá. No a pak jsem se vydal zaútočit na ligu Pokémonů, ale v nejdůležitější okamžik mě přestal poslouchat Charizard. Jo, a takhle prostě probíhá jako naprostá většina lidské komunikace. O tomhle opět mluví Heidegger. Pak mluví o tom, že zkrátka možná básnictví je lepší cesta k
pochopení bytí než filozofie, ale zkrátka už na mě bliká telefon, že mi dochází čas. Takže jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, komentujte, sdílejte, najdete nás na Patreonu a příště bude zase něco jiného, literatura.